spíš jako báječný, protože je prostě tak jsi s mámou, co ti mám na to říct, to hezký. Vážím si toho, že to může být a navíc je máma prostě skvělá herečka, takže je ti dobrým partnerem, je to jako... Pochází z herecké rodiny, přesto si cestu k umělecké kariéře musela tvrdě vydřít. Dělala i asistentku nebo dokonce točila a roznášela pivo. Kde bere v sobě stále energii a umí se někdy naštvat a mračit, když je známe stále dobře naladěnou a usměvavou? I na to se zeptáme mého dnešního hosta, Terezy Kostkové. Teresko, ahoj. Ahoj a hezký poslech, milí posluchači. Musím tě jenom poopravím, jo. A jako tvrdě vydřít. Myslím, že jako tvrdě vydřít. To jsou jako jiný profese, jakože třeba když někdo fárá do dolů, si myslím, že jako fakt tvrdě dře, ale jako servírka, jsem makala, holky, že nohy bolej, když jsme byli ty servírky nebo jste, a to jo, ale asi bych tvrdě vydřít použila prostě k drsnějším, náročnějším profesím. A tak přece jenom to herectví je řehole a je to profese. Někdy ježiš, velmi tvrdá. Je to no ježiš. Obzvlášť to... v posledních dnech, týdnech, měsících. Ne, je to krásná profese. Každá krásná profese má-li se dělat dobře a má-li se tam jaksi i to řemeslo dělat. A rozumějme slovu řemeslo jako ne něčemu odtažitého od člověka, ne něčemu technickému, ale něco, co prostě... Když dát na hudební nástroj, tak prostě ho musíš umět ovládat. Prostě musíš vědět, jak a kterou strunu zmáčknout a jak se drží a jak se ten tón vyloudí. Tak tím mám na mysli řemeslo, ten způsob hraní na nástroj, tak ten je prostě u každé profese. I u té servírky, u té asistentky, i u moderátorky, i u herečky, úplně u všeho je to, jak chytit ten nástroj. A to samozřejmě vyžaduje trénink a to samozřejmě někdy jako dřina je. Ale pak je krásný, když si zahraješ ty melodie. Tvoji rodiče, herečtí, manželé, Carmen Majerová, Petr Kostka, o těch je vlastně zbytečné hovořit, protože je všichni známe. Nicméně oni nebyli ti, kteří tě takhle strkali, Teresko, dí před tu kameru přece. Tam si myslím, že tam bys to měla lehčí a proto jsi to musela asi prosadit? Hele, asi ne, otázka, jestli by to bylo lehčí. Myslím, že by to bylo těžší. Představ si, že tě někdo někam dostrká, kam nepatříš, kam nechceš si plnit ten rodič ambici. Jsou. No jasně, jako tak děje se to, že si rodič plní ambici a to potom je myslím, pro to dítě kurňa těžký. Protože když to není, nemá být tvoje cesta, no tak je ti tam klopítáš jako daleko víc. Není to jenom proces učení, jsi prostě úplně blbě na cestě. A to se člověku v životě jako vždycky významně vrací a ukazuje. Takže si myslím, že to spíš udělali to nejlepší, co mohli, že tak si nechali mě výběr a moji cestu. A i jakou chci jít cestou a jakým způsobem a tak dále a nabízeli jiné, no prostě jako rozhodně netlačili, spíš mě se snažili odklonit, ale ve chvíli, kdy viděli, že to není rozmar, ale že to je řekněme jako opravdu moje touha, moje celoživotní velká vnitřní touha, no tak pak věděli, že to je, že ta volba je moje cesta, jak se mi na ní bude dařit, je už stejně každýho příběh celoživotní, takže pak už samozřejmě nebyli proti tomu, ale to si myslím, že jako někoho někam tlačit je opravdu jako významně hloupý vlastně jako pro obě strany, že jo. To nemůže přinést jako vlastně žádnou úplně jako ovoce žádný. Když si jako malá vidívala, jak rodiče chodí domů třeba unavení z toho představení večera a tak dále, neříkala jsi si, tohle nikdy dělat nechci? Nebo naopak? Já jsem jako dítě jsem si nikdy nevšimla, že by byli unavení. Já myslím, že jako děti tohle nevnímáme, neumíme tohle domyslet. Je to jednak pro nás normální, ten rodič takhle odchází, takhle přichází, takhle vypadá, je teď přišel nalíčený, je teď točí, jede někam daleko. Je to normální, to pro tebe úplně standardní, protože to je tvoj jediný svět, který vidíš, když do něj přijdeš, než poznáš ten ostatní. A jednak moji rodiče nepatří k lidem, kteří by si kdy na něco stěžovali, už vůbec ne před svými dětmi. A za druhý, myslím si, že i malé dítě, bavíme se opravdu o malém, než se rozvíjí empatie, než se rozvíjí další rysy, tak v zásadě si všímá svého světa a toho okolí a miluje ty rodiče a vidí je, ale nedomýšlí, ježiš, není ta máma už úplně vyřízená, že nesu pátou pětku, že teď jsem jí neposlechla, ta musí být down. No na to nemyslíš prostě, proto jako děti zlobíme nebo něco děláme neúplně dobře pro ty rodiče.
v jejich očích, ale je to náš vývoj. Jo. To znamená, určitě jsem to takhle nevnímala a já to vnímala jenom jako krásnou profesi, do které jsem mohla nahlédnout a proto jsem ji od malička dělat chtěla, protože mě bylo prostě v divadle dobře. Mně se líbily portály, šatny, to, co dělají, to, jak jsou na tom jevišti. Nedomýšlíš to, nejsi filozofem v 6 letech, proč být hercem. Prostě jsem se do toho narodila a mě zrovna z nás 4 dcer, z nich teda žádná jiná není herečkou, tak zrovna mě se to jako, mě to bylo mému srdci blízké prostě. Ve škole jsi byla, brali tě normálně běžně, nebo jsi byla trochu za exot a přece jenom dcera slavných rodičů? Asi v zásadě normálně, i když si vybavuju pár takových, buď ex post jsem se dozvěděla nějakou situaci, bylo pár takových zlomových momentů, kdy to jako bylo na tom zaznamenatelný, jinak v zásadě určitě normálně, nebo ta tvoje třída si na to vždycky pak zvykne a zase nepamatuješ si plně v 6-7 letech, jestli si někdo něco říkal, taky to neříkají tobě, že jo. Většinou, ale co pak vím právě ex post, tedy zpětně, že já jsem šla do první třídy, mě jako česala a oblékala moje chůvička, Mařenka, to zní tak zvláštně, že chůvička, protože moje babička jedna nežila a ta druhá žila ve Španělsku. Takže jako by byla alternativou babičky. Babička, no, jako by babička. No. Prostě žila, jako chodila k nám, nebydlela u nás, ale jako pomáhala, tak maminka měla 4 dcery, že jo. Takže měli naše 4 děti, takže vlastně pomáhala vůbec jako i něco umýt nádobí, prostě upéct třeba a tak. A hlídala mě třeba, když jsem byla nemocná, rodiče museli na zkoušku a tak. Prostě chůvička, ale jako babička vlastně. Pro mě tak byla. Jako do 14 let vlastně jsem jí vídala intenzivně a pak jsem za ní jezdila, když už teda nebylo potřeba mě hlídat. A strašně jsem jí milovala. Byla pro mě jako babička. A Mařenka byla moravačka, byla tehdy z Gotwaldova, dnes ze Zlína a udělala mi jako pro svoji Teresku, myslím, že mě opravdu měla jako vnučku, tak mi udělala nádherný kroj. Vlastně teda moravský kroj. Byť já rodilá Pražečka, moravský kroj. A maminka tam mě zase ráda česala a učesala mi velký jako cop, nebo culík a z něj 3 pletené copy. To se taky moc nenosilo. Mm-hmm. Jako vlastně hodně zvláštně, ale protože my jsme tak byli zvyklí. Maminka byla zvyklá česat zajímavý účesy. Mařenka mě prostě oblíkla. Takže chápeš, že do první třídy prostě v roce 82... Sešla v kroji a s tím přišla pomoct. Pražačka v kroji s 3 pletenými copy, ještě řekli, že je z herecký rodiny. A do toho já jsem mluvila hrozně hlubokým hlasem. Jak obecně mám trošku kříslej ten hlas, když samozřejmě už posazený, tak já se jako chraptila. A jako chraplavej na holčičku, který většinou byly princezny, mluvili takhle. Tak já jsem měla jako chrapla. A pak mě řekli, že si všichni mysleli, že jsem opravdu z nějaký úplně extravagantní, že jsme divný prostě, jak jsem přišla, že byl fakt divný, jak jsem vypadala. A že si všichni mysleli, že u nás se jenom chlastá a kouří, protože jinak není možný, abych měla takovej hlas. To opravdu vůbec není pravda. Ale prostě takhle si to mysleli. To jsou ty předsudky o hereckých rodinách, které já jsem jim takhle splňovala. A pak si vybavuju ještě, že jednou byl takový jako hezký šok pro kamarády. Já jsem nikdy moc neříkala v pubertě a v dospívání. Já jsem se moc nepředstavovala, že kostková, protože přece jenom vždycky lidi začali a to a od toho a jak to je. A vždycky vedli debatu jinudy, než jsem chtěla. Jako, takže jsem se za to určitě nestyděla, ale prostě říkala, že jsem Tereza, to stačilo a taky si víc viděl, jak tě lidi přijímají, jestli jako se něco hrajou nebo ne. A já jsem nějakou partu taneční, já jsem chodila tancovat, jako moderní tanec a rap a tak. Hip-hop a já jsem je pozvala na své narozeniny domů a vůbec mi nedošlo, že už jako rok známe a že už nikdy nepřišla řeč na to, kdo jsou moji rodiče. Jim to nepřišlo podstatný a máme na fotkách doma byly jako, na stěnách byly fotky mých rodičů se mnou, ze ségrama a to. A já vím, jak úplně nastalo hrobový ticho u jedné fotky na stěně. Všichni se seběhli a dělali jenom, vy se nějak znáte? A já, no teď to jsou naši, teď to už, já jsem zapomněla, že jsem to jako neřekla, já už řekla, že to jsou naši. A bylo úplně jako ticho, ježiši krist, úplně jako, a oni jako přijdou, říkám, no máma přijde za chvilku a teďka potom. Takže jako tam bylo vidět, že to třeba takhle vnímali, ale to jsou takové jako legrace, jinak v zásadě ne, nijak. Jaká byla tvá první role zapamatovatelná? V divadle. V divadle i před kamerou. Tak před kamerou, když mi bylo 5 let, to jsem točila bakalářskou povídku Frantík, do dnes občas běží. A mě překvapuje, že lidi mi píšou na Instagram, že to běželo a že mě poznali, což se fakt divím, jim tam 5 let. A hraju tam naši, tak tam natáhali všechny děti, oni mají mít jako 6 dětí, tak nás tam natáhali prostě. Mm-hmm.
co mělo ruce, nohy, tak tam přiběhlo. A, ale jako i jsem tam měla nějaký větičky a tak, tak strašně si to pamatuju. A moje první divadelní role, to mi bylo 10 let. Hrála jsem ve Fidlovačce, v Tylově hře Fidlovačka v Národním divadle. Pamatuju z programu Průvodkyně slepého Mareše. Tak jsem hrála, myslím, že Bětuška, že se jmenovala. Tak jsem hrála Bětušku, to jsem hrála 4 roky v Národním. A v dospělosti potom, když už si se stala herečkou? Jakože to znamená, no tak pak jsem hostovala na, na herecké škole. Ve druháku si mě vybrali na hostování, ale už v profesionálním divadle, tak to počítám. Tak to bylo v Liberci, takový český, původní český muzikál Anděla a Piráti, hrála jsem Andělu. A potom jsem šla do angažmá do Chebu a tam jsem prvního hrála fanfána Tulipána Madlenku na Hradě. Já jsem říkal, že jsi z herecké rodiny, tak vlastně i tvoji prarodiče byli herci. Babička a dědeček. Všichni až k tomu zmíněnému Tylovi byli herci. Až to z státové strany. Občas tam je nějaký hudebník a tak, ale v zásadě celá ta větev až k Tylově. Nevím, jestli se to ví nebo neví, ale tvůj dědeček Jiří Kostka je ten dědoušek, který ve Slunci senu jahody ukazuje Šimonovi Pláničkovi mlejn v Hošticích. A je vtipný, že ty už v dospělosti před pár lety si se Zdenkem trošku hrála ve Strašidlech i se svou maminkou, že jo? Taky jsme na to vzpomínali, to je taková, že když se někdo ptá, kdo byl tvůj děda, a logicky si to už nemůžou ty generace pamatovat, navíc netočil zas tak často, jako by to byly tak velké filmy, aby to člověk mohl říct, i když točil samozřejmě, ale byl to plzeňský, velice uznávaný herec. Výborný, ale právě ten Zdeněk troška tam na začátku, ten dědeček, jak i skočí, jako by to salto, samozřejmě trikem, tak to je děda a to často jako můžu říct, jestli víte, tak tenhle kouzelný dědeček, jak přece, jak říká, tady v tom není straší, on to není pravda, já tady žiju 300 let a ještě jsem žádný strašidlo neviděl. No a pak by viděl, kdyby se mohl dožít, tak by viděl jako strašidlo mě a maminku, když jsme točili se Zdeňkem, taky jsme na to vzpomínali. Jo, to je hezká soustažnost. Na začátku jsem zmiňoval takovou zajímavou věc, že si točila, roznášela piva. Já se tě neumím představit, jak točíš, roznášíš těch 10 půl litrů. Točíš, potom roznášíš. No jasně, no, ale přece jenom křehká, krásná žena. Já jsem nebyla tak křehká, ale já jsem měla asi o 10 kilo víc. No tak přece jenom i tak. Já jsem adekvátně, ne, ne. To myslím, že já znám servírky velmi křehké ženy. Jak i malé, že jo? Drobounké, vyběhané holky a popadnou to tam. Ne, já jsem to někde vyprávěla, protože vlastně docela těžký natočit jako dobře pivo. Jako dobře, s dobrou pěnou. Jako těžký, rozumím, jistě, že se to normálně naučí. Ale tím chci říct, že všecko jako má své řemeslo. Vlastně i to točení piva, když už o tom mluvíme, jako je, jak po skle, jak aby ta pěna byla, aby nespadla hned do místo a nesmí spadnout pěna. Tak to jako jsem se tenkrát naučila, samozřejmě, že všichni, co točí v hospodě pivo, tak je to pro ně brnkačka. Ale když tak nikdy neděláš a máš to pořádně natočit, no tak ty první neneseš, jakože že natočíš 10 a doneseš je. Že vlastně jako roztočit, kdy ho dotočit, což mě vždycky bavilo v dětství pozorovat. Jsem ráda stála u pípy na vesnici nebo kdekoliv a dívala jsem se, jak vždycky nechají trošku spadnout do toče, jak to jako vlastně udělají. Mně se jako líbí, jako točení piva je jako hezký. Děláš to dodnes někde občas, když ne, máš možnost? Ne, vůbec? Ne, tak to není, že někam přijde, paní Kostka, si pojďte si natočit pivo, já teď po našem odvysílání, pojďte si natočit pivo. Ne, to ne. Chutná tě pivo? Jo, mám ráda pivo v létě. Já vyloženě to mám spojený jako s horkými dny, já potřebuji takový vyběhaná, nebo vysportovaná, nebo žíznivá, tak jako mám ráda pivo, ale jakože fakt jedno malý, já jako nejsem pivař, že jako potřebuji hodně, ale vyloženě jako v létě jedno malý, možná jedno velký, je fakt dobrý. Když jsi zmínila léto, jak jsi trávila letošní léto, prázdniny? Jo, hezky. Vyšlo mi tam nějaké volno, i větší, a už jsem po něm toužila, abychom se jako někam podívali maličko za humna a jeli jsme na ostrov Brač, na moc krásný ostrov Brač do Chorvatska, který je kdo zná. A já jsem ho poznala poprvé a tam jsme byli v takovém pronajatém kamenném domečku s dětmi, s pejskem, tak úplně obyčejně, jednoduše, hezky. Pak jsme jeli na Slovensko, můj muž je Slovák, takže jsme, jak se asi ví, tak jsme jeli zase tam další rodiny a tak, to hezký. Užila jsi to? Jo, krásný. Pojišťovna štěstí, Cesty domů, Vinaři, Temný kraj, to jsou seriály z posledních let, kde jsi zazářila. Temný kraj, tam si hrála veterinářku s Lukášem Vaculíkem a teď hraješ taky veterinářku v novém seriálu, který televize Prima začala vysílat.
Jak se ti hrálo? Protože já mám pocit, když jsem ten první díl viděl, že to je přesně to, co ti diváci milujou. Fajn obsazení, krásná příroda. Vlastně je to zajímavý, řeší se tam věci, ale není to nic násilního, nic těžkého. Mám pocit, že jsi to užila. Jo, moc. Já vlastně jsem ráda, že tak hezky popisuješ. Teď vlastně je to velmi čerstvé. Hvězdy nad hlavou. To začínají, ano, hvězdy, takže jsem i koukala na reakce lidí a to nesmírně mě těší, že to vlastně takhle v 99% píšou a reagují a vnímají a snad to tak budou vnímat i dál. On se pochopitelně ten příběh začne teď rozvíjet. Další příběhy dalších postav, pochopitelně to je nějakým způsobem jako rozepsané a dovedené do poenty. Ale jsem ráda, že i po tom prvním díle vlastně expozičním, který nás seznámil s tou vesnicí, že vlastně tohle, co jsme chtěli, z toho tak opravdu asi lezlo a vnímali diváci. A to je náhoda, že hraju tam i tam veterinářku, to se vždycky potkáš s nějakou postavou, jako když děláš tak dlouho tu profesi, no tak zase jako tolik druhů profesí se tam netočí, abys nebyl to či ono, to je náhoda v zásadě. Ale tady jsem se víc potkala se zvířaty, v tom temném kraji se hodně jednalo o vztah, že jo, s Lukášem a jako tahle linie. A menší zvířata tady, ale větší spíš. Ano, a opravdu to bylo jakoby v náznaku, zatímco tady skutečně na té vesnici jsme, tudíž jsme u těch zvířat. A tak to bylo jako pro mě velmi milý, mě jako uklidňuje příroda, uklidňuje mě být s těmi zvířaty. Ani ne uklidňuje, že bych já byla nervózní, abychom si rozuměli. Mě to jako uklidňuje, že svět je normální, když vidím zvířata a přírodu. Jakože mám pocit, že se to ještě úplně nezbláznilo. A takže to mě bylo jako dobře, že jsem měla pocit jako normality a zdravýho světa. A to natáčení bylo stejně tak zdravý a pěkný a poctivý. S hezkou atmosférou, opravdu to bylo fajn, tak já věřím, že to tam nemůže nezůstat aspoň otisk toho. No přece jenom natáčení ze zvířaty je kolikrát komplikované. Vznikla nějaká taková situace, nebo nebála ses trochu přece jenom krávy, koně? Ne, jako já jsem se určitě vůbec nebála, protože to ta zvířata cítí. To je jako první věc, je jako nejít s nějakým utajeným pocitem před ta zvířata, aby oni právě všechno cítí. V tom je ta krásná normalita a vyžadují ji i po tobě. Takže to se určitě nebojím. Ptala jsem se, měli jsme konzultanty, tudíž samozřejmě i jsme reagovali na tu situaci, protože máš den, kdy to těm zvířatům nevadí, že tam vlezeš, pak je den, kdy třeba vidíš, že je ta kráva nervóznější, tak jsme ani třeba danou scénu netočili. Počkali jsme, rozhodně jsme jako nenásilnili ta zvířata k nějakému natáčení, prostě respektovali jsme jejich přirozený proces. Což mi přijde fakt skvělý, že jako se nehnalo, že se musí točit, prostě se to vymyslelo třeba i jinak, když to šlo. A oni byli teda taky moc vstřícní. Tam jsme zažili krásnou chvíli, kdy tam dojde jako, že vlastně teda telení té krávy a přijde na svět teda malé telátko, což se točí pochopitelně jako později, než ve chvíli ta kráva. To opravdu se to děje. A to telátko bylo ještě pořád maličký, opravdu chviličku na světě. To je teda, musím říct, jako významně jako silný moment. Jako být opravdu jako u tak malýho velikýho zvířete, ale malýho jako bytostností tady na tom světě. To je fakt krásný. Tam jsme potřebovali třeba takový moment, kdy jsme říkali, hele, pojďme teď úplně jakoby pryč spoza toho, teda, jako nevím, ty ohrady, toho místa, toho chlívku, pojďme za to a jenom pustíme kameru, říkal pan režisér, já bych byl tak rád, kdyby oni něco udělali spontánního, co by se tam hodilo, jako že by to vypadalo, že se teď narodil. No uvidíme, pustíme kamery. A to prostě bylo fakt, jak kdyby nás slyšeli a rozuměli. Oni přesto, že nás mohli mít plný kecky, což pak asi jako měli a staly se takový různý jako legrační situace, ale tohle bylo fakt jako silný. A opravdu to telátko jako vstalo vlastně, přišlo k té mámě, tak si k ní jako lehlo. Začalo se jako, že se snad napije, nebo já už teď přesně nevím, ale normálně, a ona ho tak jako olízala, no prostě udělali, normálně nám zahráli tu scénu. Že to fakt vypadalo jako po tom telení, což nevím, to jsem nebyla, ale jako opravdu nám jako i splnili přání, asi byli strašně jako partnerský ty zvířata. No, tak to bylo třeba hezký, jinak bylo mraky věcí, říkám, já už jsem vyprávěla o očkování krávy, vyprávěla se, jak mě nabrala káva, mě nabrala hlavou na záda, když jako chtěla, abych odešla. A to mi jako všecko nevadí, to jsou takový jako momenty z legrace, který jsme si užili. Milí to, že se nenatočili, protože no bychom určitě, tam měli významně vtipný scény, ale tak věřím, že i tak pobavíme i bez mých pádů a tak. Takový natáčení je vždycky radost.
Máš nějaký takový, který třeba za svou kariéru na tu úplně nerad, nebo na to natáčení úplně nerada vzpomíná? No jistě, jistě, to se samozřejmě děje v životě, ale já jsem žena taktní. Nemyslím si, že je vhodné jmenovat kdo, kdy, kde, proč, to se fakt nedělá, nebo to něco, se může stát. Co je fakt, co tě utkvělo v paměti, co se dá? To mě utkvělo, bylo to pro mě fakt hrozný. Řekněme, za mou životní zkušenost a za to, jak já jsem vychovaná a jak co si představuju od sebe a od toho, co děláme pro lidi, tak to bylo třeba za mě jako neprofesionální, to, co se tam jako by dělo na tom place. Ale to opravdu nebudu jmenovat, protože to ničemu nepomůže, jenom to urazí, jenom to ublíží, je to spasé, to se musí stejně řešit v té chvíli, jenom já tím chci říct, že to se taky děje v naší profesi a je krásný, že to vůbec není případ třeba Hvězd nad hlavou ani těch věcí, které si jmenoval. Nemenoval jsi to vůbec, takže to můžu říct. Teresko, co divadlo? Protože tebe lidi vnímají jako televizní a filmovou herečku, ale divadlo je ti blízké. No ale já myslím, že mě televizní divák vnímá jako televizní herečku a divadelní divák, že mě vnímá jako... Ale pořád se to prolíná, že jo? Divák. Jsou lidi, který... No hele, divadlo určitě je jako v naprostý převaze. Jo? No jasně, jenomže se tam nevejde tolik lidí, co před obrazovkou. No jasně. takže nikdo nepočítá koláče sledovanosti, takže my nemáme koláče z divadel. Jenom ta návštěvnost, když... Teda, no tak jako no, my jasně, to víme, no. Že jsme přijeli tam a bylo plno, nebo že lidi stáli, nebo že něco... Ale já divadlo dělám od pradávna, těch 10 let vlastně, nebo s pauzou potom. Ale divadlo pokládám za takový jako základ, takový výchozí jako můj bod, jako takový jako řekněme rodiny, jako to, co máš rodinu a vycházíš do světa, tak to je pro mě jako divadlo. A z toho vycházím do všech těch hezkých, krásných projektů. Ale rozhodně divadlo je jako ta pravidelná, řekněme, i moje práce, moje profese, i moje radost, tak jako skoro každodenní. Když dlouho jsem si držela třeba, když byl to Nik malej, tak 10 dnů v měsíci, víc jsem třeba nehrála. Pak 15, zhruba půlku. Teď máme významně jiný podzim, protože se tam překlopil celý teda ten covidový rok a pochopitelně chcem divákům, co si koupili lístky, odehrát ta představení, takže teď je to jako hodně nadupaný. Tak pokud pán Buda budeme to moc odehrát, tak to bude takový víc jako exponovaný, ale v zásadě já mám co, hele, kolik já mám na repertoáru teď divadelního. Ve Viole to hraju 16 let s maminkou, pak mám asi pátou nebo šestou ve Franky Jedžený kamarádu, hlavní prátele, že jsem byla tík, tak to je pět. Tak šestou věc zkouším u nás v Rytířské, nebo já furt říkám Rytířská, komorní kalich, ulice Rytířská, tak tam teď zkouším šestou věc, zase s maminkou vlastně ve dvou, po dlouhé době novou věc spolu zkoušíme. A, takže to je vlastně, to má 6 titulů, to je poměrně hodně, do toho jsem si odskočila po docela dlouhou dobu, asi 5 let, na muzikál na Mídlového prince na Broadway, což jako teď jsem díl nehrála, protože se nehrálo a jsem tam alternovaná, ale jako to byl teda další věc. V Palasu jsem měla muzikál Miluju tě, ale taky letitej, ten taky je úplně od mýho mládí, ten kam sahá i kořeny, ale ten jsem taky dlouho nehrála, tak beru jen to, co je aktuální, nicméně divadlo je můj téměř každodenní chleba a to nejen v Praze, ale na zájezdech, takže říkám divadelní jako divák a posluchač, tak ten ví, jakože kočuju vlastně skoro tak, jak kočoval táta, když byl malý, akorát se vracím domů spát. Jak se hraje s maminkou a jak se zkouší s maminkou? Je to větší zodpovědnost v jistém smyslu? Nebo? To vlastně asi ne, protože myslím si, že mám maximální zodpovědnost. Takže jako ji nemám někde menší. Mám ji vždycky stejnou k tomu zkoušení, k divadlu, k té profesi. Takže to ne, je to spíš jako báječný, protože je prostě tak jsi s mámou. Co ti mám na to říct? To hezký. Vážím si toho, že to může být a navíc je máma prostě skvělá herečka, takže je ti dobrým partnerem, je to jako příjemný i po té profesní stránce. No, takže jako je ti dobře v šatně, je ti dobře i na jevišti, protože to je prostě máma, no. Tvoje maminka vypadá naprosto skvěle. Jo. Ty vypadáš naprosto skvěle. Přesto všechno, že ten diář máš na ty 10 minutovky rozdělený. Teď jo. Ještě se sprchuješ ledovou vodou ráno? Jo, ne vždycky ráno, ale vždycky po ukončení, jako když se dosprchuju, jako třeba vlasy vždycky a tak, což je to někdy i večer. Protože ne vždycky se jdu teda ráno mají, když jsem se měla večer, zase se to nesmí přehánět, že s tou hygienou, tak už vytrpěla. Takže nedržela bych se slova ráno, ale vždycky, když se dosprchuju a především, když si domeju hlavu. Nedělám to vždycky po teplý sprše, to když se mi chce, ale jsem odmala takhle zvyklá. Ale když si domeju hlavu, tak vždycky. Já si myju hlavu ledovou vodou, takže to se pak celá jako spláchnu. No.
Takže to je ta rada, jak dobře vypadat. Ne, myslím si, že to není jako jedné. Hele, to by bylo teda jednoduché. To by se od teďka celý svět sprchoval ledovou vodou, hele, a jsme z toho všichni venku, nestárneme, super nám je. Ne, to ne. Oni to kdysi mámě poradili kvůli páteři, když byla stará jako já, tak si jí jako by hodně zhoršila páteř. Byla tenkrát v lázních a nic jí nezabralo a jedna doktorka nebo sestřička jí poradila, ale zkuste, jako vy konkrétně, to musí každý individuálně, není jako paušální rada, ale vy zkuste jakoby na ten jakoby jistý zánět v těle prostě tu ledovou vodu. A mamku to opravdu jako rozhejbává, ta si to fakt ráno dává po každý. Jako to prostě jí individuálně velmi pomáhá. Mě táta sprchovala asi od 10 měsíců, se vypráví v rodině, že už jsem byla takhle malá, kdy jakože otužování, takže já tady, jak oni všichni přišli s Wim Hofem a takhle, jo, tak já mám tatínka tady na to, já se s toho. Ale neponořuješ se do řeky v zimě a taky nemáš. Ne, ale nedělám jako problém, já nevím, když jsem kdysi putovala po Korzice, tak si pamatuju, že fakt jsem šla hrozně jako dlouho vlastně a bylo strašný vedro. Tak tam bylo třeba jako horský fakt jako potok vlastně s rybníčkem a to fakt bylo brutálně ledový a mi to jako nedělalo problém, ale ani si jako, já jsem v tom taková jako, já mám ráda, když ty věci jako normálně, jo, já jako by bráním módním trendům, jakkoliv je dobře, že třeba přinesou nějakou informaci, jako skvělý, že víme, že se máme otužovat a jak si podporovat svou rezilienci, abych citovala pana doktora Koláře, svou odolnost, to je všecko opravdu potřeba, ale přijde mi fajn, kdybychom jako společnost dospěli k tomu, že to bude naší běžnou součástí, než že se jako vzpomenem a v tom roce všichni denně budeme potápět a pak zas vůbec. A jakože to je taková, jako je přirozený mít některé věci jako svou součást a tak jen ten, komu vyhovují. Prostě nikoho mu to nedělá dobře, tak ať to nedělá, ať si tu odolnost zvyšuje jinak. Ale je dobrý vědět, že to je jako fajn pro to tělo, že to určitě má své jako svá pozitiva. Ale prostě nikdy není dobrý extrém. Já vždycky bojím, že každá ta móda pak přinese jako extrém. Bylo to takový zábavný, je to nový. A všimáš si, že to potom hrozně rychle jako utne? No a pak to zase vymizí a pak zase nic. Přesně. Pro mě je lepší jako občas si dát ledovou, než teď jako tvrdit, jak furt to. Ale říkám, každý má to jinou cestu a jinak jako ty věci prožívá, ale já prostě to mám takhle s tou sprchou. No. Zmínila jsi syna Toníka. Já jsem viděl nedávno jednu fotku, kde seš ty a on. Ano. A okamžitě jsem viděl v něm Tomáše Holýho. Ale prosím tě. Tomáše Holýho. Nemá on třeba po rodičích, prarodičích umělecký ambice, sklony? Je to vůbec, mě vidíš, takhle i nenapadlo vlastně s kýmkoliv, jakkoliv teda srovnávat nebo něco, ale jako chápu, že ta otázka tě takhle tudy napadla. Takhle někde vyrůstáš, jo? To znamená, vše je spojení genetiky a prostředí, tak máš-li nějaký gen a ještě v tom vyrůstáš, no tak patrně tam k nějaké stimulaci dojde a něco se jako bude dít. A vidíš to, že přestože já tady hovořím o divadle a primárně jsme všichni divadelníci, a to i Toničkův tatínek Petr Kracik, ať to řeknu hezky celé, kdo by nevěděl, je divadelní režisér, jako, stejně jako Kuba, můj druhý muž je divadelní režisér, tady říkám, i genetika, i prostředí ho ovlivňuje, řekněme, spíše divadlem, tak on strašně touží odmala po filmu, po filmové režii, po autorských věcech, vlastně velmi ho zajímá film, a nemyslím teď jenom jako YouTube, opravdu ho zajímá vůbec filmografie jako, a tyhle věci. A spíš chce být za tou kamerou, než před tou kamerou. Jo. I když říkám, Mihl se hrál, to bylo větší, ale hrál s námi, že jo, v Ženách v běhu, to je to nik, ten prostřední vlastně. Jo, že jako občas se stalo, že někdo, hele, takový normální, ty děti jsou takový normální z těch hereckých rodin taky, že jo, tak by to pro ně takový samozřejmější, tak si ho tenkrát vybrali. Ale nemá to jako, že tak teď jsem točil, tak teď budu herec, to určitě nemá. Nevnímá se jako herecké dítě a tak dále. I když mu jako chodí občas nějaké takhle nabídky, teď dělal v rozhlase, načítal takový hezký vlastně jako příběhy nebo divadelní hry, kde potřebují dětské role. Občas, když se hodí, mu zavolají, což já třeba hrozně kvituju. Myslím, že by to bylo hezký, kdyby se to vůbec jako dětí týkalo, kdyby se to zavedlo jako v jiných podobách i vůbec jako třeba do škol. To setkání s literaturou, když jako aktivní formou, to nemusí z těch lidí být herci nutně pro pána, ale jako vidím na něm, jak to aktivní setkání s literaturou je daleko větší než povinná školní četba, podobné věci. Že to divadlo má velko větší, divadlo, rozhlas, všecko má větší přesah a hodnotu, než je tomu třeba i někdy připisovaná tak jako mediálně a populárně. Hlavně to víc baví, že jo, potom, když je to v tohle formu. To aktivní setkání s tím, je to přes emoci, přes pocit, přes prožitek a tudíž to vzdělání je pak hlubší, jo, já si jako myslím, že to má jako velký smysl, takže já vnímám svou profesi jako spíš po tom, co přináší, než jak vypadá zvenku. Ty jsi milovnice Francie. Ano, taky. Cestování. Na co se teď těšíš nejvíc?
Chystáš se ještě někam, zvládneš nějakou cestu? No to určitě nezvládnu, to vůbec ne, už nemám vůbec volný den. Tak na co se Tereza Kostková těší? Já vtipnější, že já teď jako mám nejčastější výjezdy jsem měla, a to teda i vlastně v lockdownu profesní, že vlastně jezdím na Slovensko. Jednak se mi vlastně otevřelo to Slovensko díky mému muži jinak než jako na běžné cestování, prostě poznáváš ho přes oči toho člověka, který je tam doma a přes jeho rodinu a tak dále. Druhak tam vlastně dokončil druhý film letos, bez shodou okolností vlastně se tam ten směr jako otevřel, takže jak vidíš, vůbec ti neodpovídám na Francii, tam jsem teď nebyla, byla jsem na nádherném Slovensku a je to jako pro mě krásné setkání. A hezká spolupráce a krásná zem objevuju ji vlastně díky tomu zase hloubš a víc, než když tak jenom projíždíš jako rychle. Ale já jsem to už teď taky někde vyprávila nedávno, jasně, já jsem strašně moc cestovala jako v mládí a tak. A tak, taky se vyvíjím, zahrnu, mění se okolnosti, věci. A já pořád mám ráda cestování, což je hezký vždycky vyjet a protože je krásný se vracet. Ale já vlastně jako dost teď inklinu jako tady k nám vlastně, jako opravdu nezávisle na tady jako omezeních. Jakože vlastně nemám jako na seznamu 120 zemí, který bych měla vidět. Jako ráda se zase vrátím do Francie, kde mám sestřenku úžasnou a prostě jako rodinu a miluju to tam, prostě tu Bretaň miluju téměř jak doma. Samozřejmě to Španělsko vždycky tak občas mi jako zavane skrzevá tu babičku, že tak tam prostě se cítím dobře. A prostě to mám ráda tady. Jako toto kouzlo naší země je veliký a vlastně možná občas i nedoceněný, takže já se vlastně poměrně jako těším z toho, že můžu být i tady a na tom Slovensku. Takže nemám teď, jako že bych ti řekla, kam chci jet. No možná ten sever, to Irsko, že si tak slibujem, Skotsko, to tak jako někdy. A já jsem vlastně, čím jsem starší, tím víc jsem radši doma. Takže tě čekají hlavně pracovní povinnosti, na které se těšíš, protože tvoje profese je tvým koníčkem. Jo, tak to je. A co Stardance? Začíná nám v říjnu Stardance. Já vím, že se o tom pořád mluví a je to pořád dokola, ale ty a Marek Eben, prostě to vám někdo už neodpáře, tak to je. Je to krásný. Tak na co se zase těšíš ty? Protože samozřejmě ty to vidíš i z toho pozadí, že jo? No, tak bude to maraton, je to 10 sobot, je to 10 sobot, na které musíte mít sílu, pozornost, je to spousta lidí, je to velmi energeticky náročný jako zvenku, protože to je opravdu, jste pořád ve velkém, jako jste hodně exponovaní prostě, jako ve velkém davu lidí všem. A na závěr takových dvou dnů zkoušek a líčení, česání a všeho se po vás teprve chce, abyste byli hodinu a půl jako bdělí při věci, autentický šlákfertik, tak akorát do času a udělali ten pořad. Takže jako vy, když už máte za sebou úplně všechno, už byste tak jako si šli lehnout, tak vlastně to teprve začíná pro diváka. Takže s tím se musí člověk naučit pracovat, jako s tou energií vlastně proto. Ale samozřejmě je to krásný. Já mám strašně ráda každý ten večer. Vždycky říkám, že si fakt považu, že můžu ty nádherný tance a tu božskou živou hudbu. Totiž to je fakt krásný slyšet ten orchestr Martina Kumžáka, ty všechny naše zpěváky zpívat živě. A do toho ten tanec, to snoubení hudby a tance je na život tak nádherný. A já jsem třeba šťastná, že se to přenáší, že to sklo, to jako ta čočka to umí a přenese a že to tak dýchá na diváky, protože já si především považuji, že to můžu vidět a sem tam okomentovat nebo položit otázku. Tam jiný prostor není pro toho moderátora, jen tam být a být při věci. Tak to je hezký, že tam můžu být a cením si toho. Ale jak říkám, víc k tomu moc nemám co říct, protože všechno se začne odvíjet 16. října a jak je to jaksi přítomný pořád, tak to se teprve bude dít, takže já nevím, všecko bude. Ale za ty ročníky určitě máš už takovou tu zkušenost, kdy se... Je to tak, že se koukneš a říkáš si, jo, tihle by mohli vyhrát. Stalo se to někdy, nebo spíš se... Ale jo, tak to víš, že ti ta hlava generuje nějakou zkušenost, jako maličko tušíš, co má rád divák, tušíš, co nabízí ten člověk, ale vždycky se konají překvapení. Není dobrý si to říkat, protože ti lidé mohou překvapit mnohdy sami sebe, protože jsou vystaveni něčemu. Co nikdy nezadělali, no jasně. Totiž co s tebou udělá něco, co jsi nikdy nedělal, co v tobě otevře jako novýho. Takže to jako určitě je dobrý si neříkat, jako to je, jako zkušenost je dobrá jen do jisté míry a nesmí být moc, aby nedělala předsudek. Takže já se ráda nechávám překvapit. I to je na tom to hezký, že fakt nevím. A tak když to potom už finišuje, tak už třeba tušíš, jak ti lidé pracují, jak pracují s energií, jak se ukázaly jejich sympatie, to taky hraje roli. Jak ten pár funguje a co zrovna chce divák v daný rok, v danou chvíli, co hledá na té obrazovce. Ale musím teda říct, že zatím po těch 10 ročníků, tohle 11. tak jako vždycky chtěli
vlastně pravdivost. Mm-hmm. Chtěl jako něco skutečného. A to mi přijde jako dobrý, že to lidi pořád chtějí, protože ne vždycky to kolem sebe máme. Tančíš ráda, ty sama? Jo, jako já ráda mám tanec. Ale tak bavíme se, já neumím jako ten jejich vrcholový sport, který tam ukazujeme, ten neumím. Dotkla jsem se pár tanců, něco jsme tam ukazovali, dělali, tak ta dané jsem uměla, ale rozhodně neumím tančit, nemám za sebou ani to, co mají ti účastníci. Mm-hmm. Dělala jsem třeba tango, tak to jsem se učila paso doble, tak to jsem se třeba učila 2 měsíce, tak to jedno paso doble jsem uměla. Ale nejsem tanečník žánru paso doble, to určitě ne. To je jako výsostná dřina a obdivuhodná. Je to krásně, dělá to krásný těla. Jako musím říct, že jo. Takže nejenom posilovny, ale i ne, star to je lepší než posilovna. Je to jako, no, to dělá hezčí těla. Podle mého soudu. Říká Tereza Kostková. Já děkuju, že jsi přišla. Děkuju, že jsi na nás udělala čas. Ráda. Ať se ti daří, hlavně zdraví celé tvé rodině, všem tvým blízkým a ať jenom kveteš, protože kveteš. Já ti děkuju za zalití hezkými otázkami a přeju ti také, ať se ti daří, ať máš milé hosty a hezkou sledovanost. Říká náš dnešní host Tereza Kostková.